Rok 1994. Ahoj, Hani. Čau, Klárko. Já se omlouvám za to zpoždění dneska vlak, no zase se to prostě vleklo. Ale už jsem tady, tak jsem ráda. Máme celé odpoledne, tak si můžeme povídat. Tak co, jak se máš? Dobrý, byli jsme na Mácháči na víkend, krásný, chata pěkná, pramice jsme si půjčili, tak jsme si projeli. Tak to jsem ráda. No, prostě pohoda. Takže odpočatá. A co to kino dneska? Máš lístky? Jo, do světa, jasný, já ten nový Brně, film. se těším na americký, viď? No jasný. Super. A co v práci, dobrý? Jo, dobrý, teď trošku, měla jsem nějaký problém, nějaký dopisy neodešly na sekretariát, no pošta zlobí, ale to bude zase v pořádku. No, problémy s poštou to známe. Těším se na večer. Rok 2014. Jo, šéfe, ano. Já se omlouvám, no, teďka chvilku jsem odběhla, prosím vás, za 4 hodinky to pošlu, jo? Jo? Vydržte na mailu, můžu to, jo, děkuji se. Nazdar, jak se máš, jak se tady konečně se omlouvám. No, pořád něco, jakoby teď nějaký, přišla jsem někam meeting v Rieseldorfu a pořád se něco děje. Nevím, kam dřív hlavou strčit, no pořád. Průzaděs. Tak co novýho? No. Promiň, mě volaj. Ano, prosím. Dobrý den. Ano, ten report. Pošlu, nezlobte se. Jo, včerejší. Já to stáhnu ze SAPu, budete to tam mít během chvilky. Jo, určitě, není problém. Jo, aktuální data. Jsou tam, není problém, zkonsolidujeme. Jo. No, to víte, byl tam nějaký problém, ale pošleme. Tak jo, zatím nashledanou. No, takže tak. No, v Tajsku jsme byli. No, já jsem viděla na Facebooku, jsem lajkovala, jo, takže... Jo, takže ty už víš všechno. No. Promiň, se ještě. No, hello Susan. Yes, everything's fine. No problem. Yes, we will get it. Yeah. On time. Yeah, I'm coming tomorrow. Yeah, again. Yes, I will be there. No problem. Okay. Yeah? The numbers. Okay. I will correct it. No problem. I understand. Sorry. Difficult. I know, very. Yeah. No problem. I'm busy lately. Mobil počká. Přátelé, ne.